Vraťme se časem do minulého víkendu, kde se jel první závod mistrovství Evropy v autokrosu v německém Zélou. Vašku, tam si obsadil 6. místo. Jak pro tebe závod probíhal? Byl to hodně hezký, samozřejmě byli jsme první evropský závod, takže se hodně pracovalo na autě. Bylo to hodně náročný a jak víme všichni, Zélov startu, je tam úzký, nebezpečný, šikana, nedá se tam přejíždět. Takže jsme jeli víceméně na dojetí a nefungovalo auto. První jízdu jsem měl s Martinem, nám to auto neodstartovalo, tam byl trošku problém, ve druhém jsem si ho pohlídal. Tam jsem mu to vrátil, takže jsem jednu vyhrál, v semifinále se nejelo. Takže jsme jeli hned finále. V finále jsem startoval, nechci říct nevýhodnější pozice, ale byla to zprava, zatáčka doleva. Věřil jsem si, chtěl jsem to tam zkusit, jako jsem to zkusil na Martina ve druhé jízdě, ale bohužel Honza to tam hodně posichroval a zůstali jsme tam všichni tři, vlastně celá první řada a přijeli na nás druhá i třetí řada, takže pak už to nebylo o závodění, mi to ještě chcíplo, na té vodě jsem to dobrzdil, chcíplo to, takže než jsem scházel ventilátory a les a než jsem to natočil, tak byli všichni už půl kola ode mě. Přesto jsem to dojel, pak jsem tam měl drobný kontakt s Holanďanem, kterýho jsem podjížděl zleva a lehce jsem o něj zavadil. On jak to zatáhl na mě, chytil van, šel na boudu, ale nebylo tam žádný úmysl nebo nějaký strkání, to bylo prostě jen právě tou charakteristikou tratě, protože tam nejsou nikde svodidla, tam se zavadí vovan, tam se menší chybíčka, auto je na boudu, tam byly kolize v buginách, prostě to je naprosto normální, on tam jel asi poprvé a prostě se tam takhle, jak se říká, udělal, ale nebylo to ode mě žádný úmysl, já jsem zastavil, čekal jsem, až jestli je v pořádku a pak jsem se teda znova rozjel, protože o nic nešlo, Martin zastavil za mnou, pak jsme pokračovali. Takže to nebyl žádný úmysl, abych tam někde zkoušel nějaký, tam už to nebylo o závodění, abych tam si někde prsil, to už určitě ne. A ten závod jsem dal na 6. místě, bodově samozřejmě jsem nabodoval v jízdách, takže jsem celkově skončil 4. Takže určitě spokojenost. A ten první závod, já hlavně jsem bojoval sám se sebou, protože to byl po dlouhé době pro mě první evropský závod, tak samozřejmě, co si budeme nalahávat, seděl jsem v tom autě poprvé. A určitě nějaký takový šimrání, když jsem měl v chumlu, jsem měl o tréninku, když jedete sám, tak to je poho, ale v tom chumlu přece jenom jsem koukal kolem sebe a je to furt ve mně, nebo to bylo to ve mně.